Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte průběh letošní zimy ve Vyškově, pokračující rekonstrukce objektu Greplovo a chystaná nová koncepce školství ve Vyškově. Již na počátku měsíce února se silničáři nechali slyšet, že výdaje na úpravu silnic budou značně vyšší v letošním roce než v letech minulých. No, já bych asi parafrázoval Vančuru a řekl bych, že způsob této zimy je poněkud nešťastný. A když mluvím s lidíma, tak oni říkají, prosím vás, teď letos pořádná zima není. Je fakt, že jako sněhu bylo málo, na běžky nebo tak v okolí Vyškova se v podstatě kromě minulého víkendu nedalo vjet, ale z hlediska nás silničářů je to opravdu jedna z nejhorších zim, které jsem zažil, a to jsou tady 25 let. Jak by měla podle vás jakožto vedoucího oblasti správy a údržby silnic Jihomoravského kraje vypadat taková ideální zima? Pro nás by bylo daleko lepší, kdyby napadlo půl metru sněhu, zamrzlo a 2 měsíce to drželo, než ten způsob, který je teď, kdy prakticky den co den vyjíždíme, protože přes noc jde teplota pod nulu, případně napadne 1-2 cm sněhu, plus teda občas napadne i třeba 10 cm, ale v podstatě druhý den to roztává. A tady to střídání teplot, noci, záporné teploty, přes den kladné teploty, každý den musíme vyjíždět, jednak se to odráží na množství výtluků. Díky výtlukům způsobeným častými výkyvy teplot bude tato zima pro silničáře finančně náročná nejen v zimě. Náklady na posypy, ale i v létě, protože se budou muset díry v silnicích zahladit. Já, když to porovnávám s časovou řadou, kterou máme, tak v letošním roce máme například vysypáno již 1500 tun, což jsme za loňský rok neměli do konce dubna. Za loňský leden až duben jsme vysypali všeho všudy 700 tun. To znamená, už v dnešní době jsme vlastně na dvojnásobku, takže musím hodnotit, že tato zima asi bude patřit mezi ty finančně nejnáročnější. Když to vemu historicky zpět, tak zatím nejvíc nás stála zima v roce 2010, když to beru jako kalendářní rok, která nás přišla téměř na 37 milionů a takové ty velice nízké zimy přijdou na 19 milionů. Ty částky říkám proto, že my máme příspěvek od našeho zřizovatele určený na celý rok na zimní i letní údržbu. To znamená, o co víc nás stojí zima, o to míň máme na léto. Z tohoto hlediska teda mám trošku obavy, co budeme v letošním roce dělat, protože těch peněz na tu letní údržbu bude podstatně méně, jak například loni. Úkolem silničářů je správa silnic a hlavních tahů ve městě a okrese. Avšak o údržbu chodníků a místní komunikace se v tomto roce poprvé stará firma Stájek. A jak byste tedy letošní zimu doposud hodnotila? My jsme převzali jako společnost Stájek veškeré služby od 1. prosince roku 2012, takže hodnotit a srovnávat tuto chvíli nemůžeme. My jsme převzali od vyškovských služeb úplně všechno, to znamená jak technické vybavení, tak i zaměstnance. Ta údržba počítá jak se zimní, tak i letní údržbou. Já musím říct, že ta zimní údržba je velice náročná. Podle starousedlíku je to za posledních 20 let jedna z nejhorších zim, co se údržby týče. Sami vidíte, že ten uplynulý víkend byl opravdu náročný, napřed nám nasněžilo, pak nám do toho začalo pršet. My jsme k dnešnímu dni na údržbu použili asi 276 tun soli a zhruba 94 tun písku, takže to jsou ty čísla, která za ty poslední 2-3 měsíce, kdy jsme se ujali údržby v městě Vyškově, můžeme zveřejnit. Firma Stájek Facility převzala starost o zimní údržbu městských komunikací na počátku této zimy a tak je to i pro ní nová situace, jak se vyrovnávat s extrémy letošního počasí. Přesto město bude na jaře skládat účty ze své zimní činnosti. Samozřejmě začínáme s novou firmou, je to první zima, byť teda velmi, velmi tvrdá z pohledu úklidu a samozřejmě vyhodnocení a detailní prostě zmapování, jaká ta letošní zima z pohledu úklidu a z pohledu města Vyškov, to vyhodnocení nás teprve čeká, protože zima samozřejmě ještě probíhá a já teda věřím, že už kalamitní stavy nenastanou, ale určitě to vyhodnocování bude, protože jednak je, samozřejmě říkám, je to nová firma, musíme zmapovat celou situaci. Máme to o to snadnější, že firma Stájek vybavila veškerá vozidla navigačními systémy, takže můžeme dohledat zpátky výjezdy, můžeme dohledat prakticky, kde se ta vozidla pohybovala, takže bude to o to snažší. Na radnici se z výkyvy počasí také množí stížnosti na neuklizené chodníky, příliš mnoho či málo písku nebo soli a tak dále. Vedení úřadu tohle vnímá a snaží se na danou situaci reagovat.
Prošetřujeme veškeré stížnosti občanů a snažíme se na to reagovat co nejrychleji. Je potřeba si uvědomit, že samozřejmě, když jsou kalamitní situace, jako jsme měli teďka o víkendu, tak na to lze reagovat pouze tak, že se snažíme a děláme, co je v našich silách, ale samozřejmě ten občan musí někdy pochopit, že poručit větru dešti neumíme. Jednoduše v zimě je zima a sněží, mrzne nebo je zase obleva. Taková zima bývá a není možné, aby komunikace byly během ní vždy suché a 100% čisté. To si může dovolit snad jen Island, kde mají komunikace ve městech vyhřívané termální vodou, které tam mají dost a zdarma. My se musíme spokojit s tím, že to v zimě klouže a musíme být pozorní a opatrní. Komplexní rekonstrukce a dostavba budovy na náměstí Československé armády 1 ve Vyškově pokračuje podle plánu. Objekt se dělí na původní starou část, takzvané Greplovo, a novou přístavbu, která propojí dům se zbývajícími částmi městského úřadu. Budova tak bude po dokončení tvořit jednotný funkční celek s radnicí. O průběhu stavby jsme vás informovali zhruba před 3 měsíci. Před těmi 3 měsíci jsme dokončili vlastně veškerou hrubou výstavbu, která souvisí s tímto objektem, to znamená dokončení přístavby, dokončení stropů, zabezpečení statiky, která byla dost problematická na tomto objektu. No a nyní vlastně přecházíme na montáž podlahových krytí nebo montáž betonů. Přecházíme na omítky, které budeme zahajovat v příštím týdnu a máme hotové veškeré hrubé rozvody, které souvisí se vzduchotechnikou, stopením, s kanalizací. Na jaře budeme zahajovat vlastně fasádu. Před ní provedeme montáž venkovních otvorů, to znamená okna, dveře a samozřejmě ty vnitřní omítky, které jsou také dost důležité a je jich hodně, několik tisíc metrů. Jelikož původní část budovy je ze 16. století, tak ji bylo nutné nejprve staticky zajistit. To sebou neslo nemalé úsilí a náklady. Nejtěžší bylo dopídit se vlastně všech problémů, které s tou statikou jsou, zjistit původní stav zabezpečení, který byl pomocí kovových prvků a pomocí lan předpjatých, které tam byly jak v příčném, tak v podélném směru. Takže toto bylo asi to nejdůležitější a potom za pomocí statika provést zabezpečení zdiva pomocí helikální výstuže. Té helikální výstuže jsme na tomto objektu namontovali zhruba 3 kilometry, což je dostatečné množství. Stáří a architektura budovy je významná i pro památkáře, kteří vstupovali a vstupují do průběhu prací. Stavebníci se snaží jejich požadavkům vyhovět. Myslím si, že jsme jim vyšli vstříc. Samozřejmě nějaké korekce tam musely být, ale nemyslím si, že nic zásadního jsme neporušili, je všechno dle jejich požadavků. Trámovi, vlastně, který tam bylo, tak jsme zachovali, dá se říct, 95% toho, co tam bylo. Nové prvky, tak ty byly po konzultaci s nimi a hlavně se statikem. Provoz na stavbě takřka neutichá a dobrou zprávou je, že termín dokončení by měl být dřívější, než byl původně stanoven. Termín dostavby je stanovený na 1.10.2013. Předpoklad je ten, že bychom to mohli dokončit cca o měsíc dříve. Do konce roku 2013 by se měli do objektu přestěhovat odbory místního hospodářství, sociálních věcí a zdravotnictví, živnostenský úřad a odbor dopravy. Náklady na rekonstrukci a dostavbu administrativní budovy jsou ve výši 109 milionů korun. Zastupitelstvo města Vyškova vzalo na vědomí materiál koncepce školství 2012 ve Vyškově druhou etapu. Schválilo také jednu z variant řešení školství ve Vyškově do dalšího období. Je to první koncepce ve Vyškově školství, která se zabývá rozvojem a vývojem školství. Já se zde nebudu podrobně zmiňovat o všech analytických datech, která koncepce řeší, ale v podstatě základně vychází z demografického vývoje počtu žáků na mateřských školách a základních školách v horizontu do roku 2032, kde je očekávaný nárůst žáků. Žáci by nám měli kulminovat v roce 2026, kdybychom na našich školách měli mít nejvíc, potom ta křivka mírně padá dolů. Aby tyto statistická data byla vypovídající, musíme každých 5 let samozřejmě tuto demografii aktualizovat. Zastupitelstvo včera vzalo tuto koncepci na vědomí a zadalo mi úkol jako živý organismus dále tento stav na školách sledovat, vývoj vyhodnocovat a na konci září vždy, když máme hotové zápisy a víme reálně, kolik dětí nám
do škol nastoupilo, tento materiál poskytnout zastupitelstvu a podle toho se budeme rozhodovat, jak dále budeme pokračovat. Momentálně jsme v situaci, kdy zastupitelstvo nepřijalo žádný z návrhů bodů, které řešily i možnosti nějakých uzavření škol. Diskutovala se škola na vyhlídce, uvažovalo se o škole Letní pole, neboť tam zaznamenáváme nejmenší počet žáků. Já jsem v každém případě nedoporučoval tuto variantu, nedoporučoval jsem ji hlavně z toho důvodu, že v roce 2026 bychom měli mít školy naplněny z 90% a samozřejmě další věc, která je důležitá, měli bychom jako obec s rozšířenou působností si ponechat nějakou absorpční kapacitu v případě uzavírání některých škol na malých obcích, které určitě výrazně dříve nesnesou tyto rozpočtové náklady než město Vyškov, tak abychom dokázali pojmout i tyto žáky. Samozřejmě, tak jak už jsem říkal, je to živý organismus a budeme se k tomu průběžně vracet. Nová koncepce školství ve Vyškově je jistě pro veřejnost velmi výrazným tématem a mnoho občanů bude mít zájem se o její vývoj zajímat. Radnice slibuje, že tuto možnost mít budou. V současné době zpracováváme takovou čtivou grafickou podobu celé tento koncepce, ať už první, tak druhé etapy a bude zhruba do měsíce uveřejněna na webových stránkách města a tím bude k dispozici všem občanům města a samozřejmě veškeré závěry, které na toto budou navazovat v průběhu dalších let a vyhodnocování, první vyhodnocování nás čeká už v září, tak tam budeme dále přidávat. A dále bych ještě rád zmínil to, že demografická křivka doopravdy tak, jak ta prognóza praví, tak nelže, protože vidíme, že třeba oproti minulému roku, tak na zápis do základní škol se nám dostavilo o 25 dětí více než minulý rok. Jedna věc je získávat o dění v připravované koncepci školství informace a druhá je do jejího vývoje aktivně vstupovat. I tuto možnost radnice připouští a místostarosta Jurka s ní přímo počítá. Uvažujeme s odborem školství a budeme to dávat dále, já tomu říkám taková třetí etapa, ať už je to, že vyjedu po okolních obcích, budu jednat samostatně ze starosti těchto obcí na téma možného uzavírání škol u nich v obcích, tak stejně tak předpokládám, že budu budovat i pro občany města Vyškova určité ankety ohledně oblíbenosti škol a tak dále, na čemž chci samozřejmě úzce spolupracovat s řediteli základních škol. Koncepce školství ve Vyškově nezahrnuje pouze základní školy, ale výrazně se to týká i škol mateřských. Koncepce se zabývala i podrobně mateřskými školami na území města. V minulém roce jsme museli odmítnout 38 dětí, 38 žádostí, samozřejmě s tím, že prioritou města Vyškova je přijímat děti s trvalým pobytem na území města Vyškova a bohužel nám toho spadly ještě děti pod hranici 3 let. Tady nastal tento problém, kdy byly nastartovány tzv. Víceleté mateřské dovolené, kdy začíná být od 2 let toho dítěte zájem o tuto školu a zastupitelstvo mě pověřilo a dalo mi úkol, abych pokračoval ve zvyšování kapacit mateřských škol. Máme připravené už 2 osové investiční akce. U jedné žádáme o dotaci, je to mateřská škola Opatovice, kde bychom mohli kapacitu zvýšit o 12 dětí a dále zde máme možnost na mateřské škole další třídu zřídit s počtem 12 dětí a samozřejmě vyhodnocovat dále tak, jak je to v té koncepci dáno i u základních škol. Tohle téma je natolik obsáhlé a jistě mezi veřejností vzbudí nemalé vášně a ohlasy, že se mu budeme věnovat i v dalším období a budeme sledovat vývoj připravované koncepce. Městské kulturní středisko vás srdečně zve na tyto akce. V rámci kruhu přátel hudby se 7. března v 19 hodin v sále besedního domu uskuteční koncert dechového kvinteta Belfatio Quintet. 9. března od 19 hodin v sále besedního domu si nenechte ujít komedii Prachy v podání krásenských divadelních ochotníků. Knihovna Karla Dvořáčka se připojuje k celostátní akci Březen měsíc čtenářů v knihovnách, s námi vždy all inclusive a připravila pro vás tyto akce. 6. března od 10 hodin v dětském oddělení si nenechte ujít tradiční setkání rodičů na mateřské dovolené, tentokrát na téma aromaterapie. Pro všechny, kteří se chtějí naučit ovládání online kancelářských aplikací, jsou připravené kurzy Google Disk, dokumenty, tabulky, prezentace. První z kurzů začíná 4. března od 16 do 18 hodin. Více informací získáte ve druhém podlaží knihovny. Až do 31. března si v dětském oddělení můžete prohlédnout výstavu prací žáků výtvarného oboru Základní umělecké školy Vyškov. Zoopark Vyškov pro vás připravil další cestovatelskou přednášku. Tentokrát se vydáme s Rudolfem Švaříčkem a Pavlem Bémem do Pákistánu. Přednáška začíná 7. března od 18 hodin v sále Hanáckého statku.